Krásné dobré ráno. Opět se tady setkáváme. Je úterý a máme 9 hodin. A tady ten čas můžeme strávit tím, že se budeme zabývat sami sebou, svým vlastním tělem, svými pocity, svým prožitkem ze svého těla. Krátce se představím. Moje jméno je Aneta Daňkovská a spolupracuju s kvantovkou už pár let. A tady ta videa ranního cvičení vznikla velmi spontánně na začátku první vlny korony, kdy mě to začalo dávat smysl, začala jsem mít čas a měla jsem možnost tím pádem něco darovat mému prostoru okolo mě. A moc mě baví v tom pokračovat, protože vidím tu zpětnou vazbu a vidím ten časový horizont, který proběhl, a vidím lidi, kteří se téhleté příležitosti na sobě pracovat chytli a už se jí nepustili. Jako třeba vy, kdo přicházíte jako první, třeba Iveta Drahošová. Každý ráno se tady potkáváme s Pavlem Beranem. Dneska jsem opět dlouho spal, já taky. V mrazu jsem po sněhu utíkal, ale proto, abych tě stihl. Povedla se i sprcha. Ty ještě všechny zdravím z Chebu. To je krásný. Právě to je ono, že se takhle navzájem můžeme podpořit, můžeme si to sem napsat, můžete to sem psát pro ty ostatní, kdo se připojují až teďka postupně v průběhu třeba téhleté druhé vlny. A můžete psát, jak vy pracujete se svým otužováním, jak pracujete se svým cvičením. Můžete klidně napsat, po kolikáté tady jste. To by mohlo být zajímavé pro ty, kteří jsou tady prvně, nebo jsou tady třeba po třetí teprve. Tak můžete se nechat inspirovat, že opravdu můžete jet dál a dál. Někdo se mě ptal, jak je to vlastně s tím onlinem, s tím druhým onlinem, jestli už je na prodej, tak ještě není. Bude, myslím si, že na začátku ledna, protože to chce krásně poskládat všechny ty videa, co jsme natočili do kapitol, a chce to udělat i nějaký prostě úpravy střihový a podobně. Takže to si ještě počkáte, to do Vánoc nebude, ale pořád ještě tady je ta první sorta toho onlineu, která vznikla v létě, a ta už je k mání pár měsíců. Takže kdybyste chtěli dát někomu dárek nebo jednoduše podpořit tuhletu aktivitu, tak si můžete pořídit na learny.cz. Myslím si, že tady někde dole bude, nebo nahoře bude link, kde se k tomu videu můžete dostat. A tam si můžete vybrat i z dalších onlineů, ale najdete tam i ten se cvičením, který je koncipovaný právě na 7 dní v týdnu. Když korona skončí, tak můžete je dál s propracovanějšíma technikama, s propracovanějším celkovým konceptem cvičení. Není to tak spontánní, je to víc promyšlený. Obojí má svoje. Tak a protože už jsme se tady sešli ve větším počtu, tak můžeme začít Santiagem de Compostela. Ale ne moc dlouho, aby jsme si taky zacvičili. Dneska nás čeká ještě naposledy práce s bedrama, kterou jsme dělali vlastně včera, předevčírem ne, protože to jsem byla venku, a potom předevčírem jsme začínali, takže dneska si to ještě dotáhneme do konce, jakoby třetí den, a zítra už nás čeká zase nová sestava, a teďka už pojďme do Santiago de Compostela. Skončili jsme tím, že jsem si začala užívat tu cestu, a například jsem byla ve městě Samos, kde jsem vám zapomněla říct, tak se k tomu ještě teďka vrátím, že v tom městě Samos, jak jsem popisovala, že tam nádherná zahrada klášterní a že se tam všechno vlastně pěstují sami a vyrábí si sami z mléčných výrobků všechno možné. Tak zároveň vlastně jsem se mohla jít podívat do parku, a to nebylo tak častý, jenom jeden z těch mnichů, co tam jsem ho potkala, tak měl klíče od jedné kaple a nabídl, říkal, že to dělá
jednou třeba za týden. Mně se podařilo tam zrovna bejt, že nám otevřel kapli, která byla přes 1000 let stará. A vedle toho stál strom, myslím, že to byl cypřiš. Myslím, že cypřiš je u mě být takhle starý, který byl stejně starý jako ta kaple. Takže přes 1000 let starý strom v nádherném španělském městečku Samos. A nikdy nezapomenu ten pocit a tu energii, kterou jsem tam cítila. Cítila jsem se tam, musím říct, jako doma. Bylo to pro mě hodně blízký. Byla to kaple zasvěcená přímo Ježíši Kristu. Já mám Ježíše Krista moc ráda, jeho učení, když nejsem křesťanka nebo se nehlásím k žádné církvi, tak jeho myšlenky a jeho slova jsou mi blízký. A tam jsem se s ním takhle setkala. Bylo to hodně, hodně pěkný. Ještě se tam k nám připletla do naší skupinky, jsme byli asi 4 nebo 5 lidí, jedna francouzka, která tam zpívala Ave Maria nádherně francouzsky a bylo to pro mě nádherný. Tak a tady na té cestě bylo nádherných věcí ještě dost, tak můžu, asi vám neřeknu úplně všechno, to mi přijde, že je nemožné vám říct všechno. Dokonce se mi v hlavě vyvíjí myšlenka, že o tom začnu něco psát, protože přeci jenom se tam opravdu dělo hodně věcí. Některé se děly i najednou. Takže když budu pokračovat, jak jsem šla dál, přemýšlím, jestli jsem tam ještě něco chtěla vám říct, ne. Takže jsem potom vlastně z toho Samosu pokračovala dál a potkávala jsem různý lidi a doteďka jsem potkávala hlavně dobrý lidi, kteří buď to mě byli nápomocní, nebo jsme byli na jedné vlně, nebo já jsem jim byla nějakým způsobem nápomocná, ale byli jsme nějak jako podobně naladěni. A pak myslím, že za městem Sária, to už bylo asi jenom 100 km před Santiago de Compostela, takže když by člověk šel nějakých 30-40 denně, tak tam za 2 až 4 dny je. A takže už se to blížilo, ceny v albergue rostly samozřejmě, od 5 € už jsme se dostávali na nějakých 10 až 15 €, někdy i 20 za jednu noc. A před Santiagem bylo těch poutníků samozřejmě víc a víc, protože někteří lidé právě začínají v té Sárii, která je jenom těch 100 km, aby si jako splnili to poutnictví. A takže opravdu už bylo důležité vstávat hodně brzo ráno a docházet do albergy okolo třeba 12. až 1. hodiny, protože jinak jste neměli šanci se ubytovat, protože tam bylo plno, opravdu plno. A už jsem i stávalo, že když jsem se šla třeba odpoledne někam projít, odpoledne třeba ve 3, ve 4, tak už poutníci si rozeslávali v nějakém dětském parku spaní, protože prostě nebylo albergy, nebylo ubytování. A já jsem jeden den šla, a to jsem různě potkávala různé lidi, tentokrát už jsem nešla jakoby s jednou skupinou, protože těch lidí přibývalo a nebylo to tak intimní, tak blízké jako na začátku mý cesty. Ale i přesto to bylo zajímavé, potkávali jsme různý milí lidi. A ještě před Sárií jsem se potkala s takovou skupinkou Američanů a jedním Francouzem, kteří byli hodně otevření. Uvařili jsme si společně jídlo, udělali jsme si fotku a byl to Američan a jeden vlastně tatínek, který vzal svého 15-letého syna na tuhletu cestu a strávili jsme krásný večer povídáním. Tam jsem se potkala právě s Francouzem a on měl tak složité jméno, že už si ji nepamatuju. Někde ho mám určitě napsané. Tak tenhle, budu mu říkat Francouz. Tenhle ten Francouz se pokoušel jako se mnou seznámit a nějakým způsobem se mi dostat blíž, ale já jsem nebyla otevřená tomuhle tomu jako navazovat nějaký bližší vztahy, jenom přátelský jsem chtěla navazovat na téhleté cestě a nebyl mi úplně tak příjemný tenhle ten člověk, ale byla jsem otevřená, řekla jsem mu, že opravdu jako to mám takhle. A
on se snažil přesto jako se mnou nějakou cestu jít a já jsem se mu spíš vyhýbala. A stalo se potom to, že jsme se přesto setkali u jednoho alberge, právě u té Sárie. A stalo se to, že jsme se tam sešli vlastně tři lidi najednou u toho alberge, s tím, že já jsem vstupovala a jakoby tři lidi najednou, kteří se neznali. Byla to jedna Japonka. Naštěstí v takovém množství lidí, tam to bylo celkem bezpečný. Nicméně jsme tam byli takhle tři lidi, dvě holky a jeden kluk. Já jsem vstupovala jako první a oni mi šli vlastně v patách. A jako druhý vstoupil ten Francouz a jako třetí tady ta Japonka. No a v tom alberge řekli, ale my už nemáme tři volné místa, my máme už jenom dvě volné místa. A já si myslím, že když se tohleto stane ve skupince, která se objeví takhle ve dveřích, kde jsou dvě ženy a jeden muž, tak by mi přišlo dost logický, možná jsem staromodní, ale přišlo by mi logický, že muž řekne, dobře, já se vyspím venku, holky, ať spí vevnitř. Ne, tenhle ten Francouz se takhle vecpal a řekl, já jsem byl druhej. A Japonka svěsila hlavu, ramena a odešla a musela jít spát někam ven. Protože tam opravdu tohle to bylo poslední alberge, kde bylo možné se ubytovat. A pak jsem to ještě šla zjišťovat, kde spí a spala. Naštěstí si našla nějakou skupinku a taky spala někde u kostela. Ale bylo to prostě hodně zvláštní, že tenhle ten člověk, vlastně ten muž z Francie, udělal takovýhle krok. A mě to bylo hodně líto. A tak jsem s ním o tom mluvila, o tom mém pocitu. A jak to vždycky bývá, nebo aspoň si myslím, že to takhle bývá, většinou takovýhle kroky dělají lidi, kteří mají nějaké svoje strachy a zranění. A tenhle ten Francouz se vlastně mi otevřel s tím, že vlastně byl dítě z dětského domova a vždycky si musel vlastně loktama prorážet cestu a udělal vlastně to samé i tady, když vlastně jako nebyl ten nejslabší zrovna v tenhle moment, ale cítil se tak. A tak se povedlo i, že já jsem mohla udělat na mý cestě nějaký kroky. Udělala jsem vlastně s ním čištění. Pozvala jsem ho, ten ani neměl nějak moc peněz, tak jsem ho pozvala na kafe do městečka a nabídla jsem mu prostě možnost čistit. On vlastně, i když to samozřejmě bylo jenom jedno čištění, asi hodinu, tak si myslím, že jste se dostali dost hluboko na to, aby se z něj něco uvolnilo. A bylo to pro mě zajímavé, že můžu být takhle nápomocná. No, potom už jsem se mu vyhýbala o něco míň, nicméně už nebylo potřeba se potkávat, takže jsme se nějakou dobu nesetkali a setkali jsme se až v Muxii, což je až na později. Takže pokračování příště, teďka jsem pověděla takový příběh, který byl možná, snad mi to Francouz odpustí, že jsem o něm mluvila, nicméně věřím a přeju mu, že se má teďka dobře, ale tehdy se dobře neměl, tehdy se snažil zbavit se svých starých věcí a nevěděl přesně jak a snad se mu aspoň nějakým částečným způsobem ty možnosti ukázat mohla. Tak v té míře, jak se v té době dovedla. A teďka už pojďme na společné cvičení. Zavři si oči, narovnej si záda. Chvíli jen pozoruj, odkud si právě teď přišel a kam po tomto cvičení budeš směřovat. Kam budou směřovat tvoje kroky, tvoje myšlenky, tvoje srdce, tvoje emoce. A uvědom si, že v každém tady a teď máš možnost se rozhodnout, jak budeš danou situaci prožívat.
jestli půjdeš vědomě do pozice oběti, do pozice vítěze nebo do neutrality, kdy budeš mít otevřené srdce i mysl, aniž by si cokoliv hodnotil a soudil. Každým tady a teď, to znamená v každé vteřině, máš možnost se rozhodnout. I když už je rozjetá nějaká emoce nebo nějaká myšlenka, máš tu moc ji zastavit. A pokud tu moc máš pocit nemáš, tak je vždycky jenom na tobě zjistit, proč se ti nechce to zastavovat tuto myšlenku, tuto emoci. Protože když máme pocit, že nemůžeme, tak hodně hluboko v nevědomí tam máme nechceme. Protože jinak, pokud chceme, tak tam tu moc máme. Tak, pojďme na aktivaci. Prohřejeme si ruce. Prohřejeme je stejně jako včera, tak jich opravdu hodně tlačíme celýma rukama od ramen. Pohladíme obličej a jdeme rovnou na uši. Výborně, a rovnou přejdeme ještě na ledviny. A ještě můžeme rozplynout to teplo po celém těle, ještě se můžeme vrátit k obličeji, ke krku, k nohám. Výborně. A teďka už nás čeká dechové cvičení. Dneska bude kombinace vítězného dechu, kapala Bátí a Nádi Šodhany. Takže si vyčistíme nos. Pojďme na vítězný dech. Rovnou pokračujeme 40krát kapala Bátí neboli prudké vydechování nosem. Zaměř se na svůj pupík, který s každým výdechem přitahuješ k páteři. Pojďme na Nádi Šodhanu, nádech pravou dírkou, výdech levou, nádech levou, výdech pravou a pořád dokola výdech a nádech každou dírkou.
Ještě chvíli pokračuj. Právě teď podporuješ propojení pravé a levé mozkové hemisféry, pročišťuješ energetické dráhy v těle a aktivuješ imunitu horních a dolních cest dýchacích. Ještě chvíli jedem. Maličku dokonči a pojďme cvičit. Položíme se na záda. A trénujeme plný jogový dech. S nádechem tlačíme bedra do podložky. S výdechem povolu. A vy víte, co teď bude následovat, teďka s výdechem budeme tlačit opět záda k podložce. Takže s nádechem uvolňuju, s výdechem tlačím. Uvědom si břišní svaly, které s každým výdechem tlačí pupík k páteři. Poslední třetí varianta, celou dobu tlačíme pupek k páteři, páteř k podložce a dýcháme u toho, takže celou dobu jsou bedra pevně přitisknutá k zemi. Povolíme. Pokračujeme dál. Projedeme se na kole. Takže zvedni chodidla z podložky a pomaličku, jako ve zpomaleném filmu, prohýbáváme nohy, jako kdybychom jeli na kole. Povolíme na chvíli, zhluboka nadechni, vydechni do břicha. Ještě jednou zvedni a pomaličku opačným směrem.
celou dobu tiskneme bedra k zemi. A povolíme. Hluboko nadechni, vydechni. Polož paže kolmo v tělu na podložku. Zvedni nohy do pravého úhlu v kolenou a budeme přetáčet na jednu stranu. S nádechem na střed. A na druhou stranu. Hlava jde proti. Ještě na každou stranu jednou. A položíme chodidla k zemi. Tak ještě si dáme posilovací cvik, který je výdržový. Zvedneme nohy vzhůru ke stropu, ideálně kolmo ke stropu. A s výdechem jdeme nataženýma rukama, které jsou ideálně vodorovně s podložkou. A v téhle pozici dýcháme. S každým výdechem tlačíme pupík k zemi. A pomaličku povolíme. A poslední cvik, co nás čeká, pokrčení kolen. Tak, abychom měli chodidla co nejblíž k chýždím, abychom se mohli chytit rukama za kotníky. A s nádechem se bude svírat pánevní dno, všechny svírače sevřeme. A to bude impuls k pohybu, kdy se zvedá celá pánev a postupně celá páteř až k ramenou. Ramena a krční páteř zůstanou na zemi. Takže pojďme, hluboký nádech, zatni svaly pánevního dna a pomaličku se zvede. A s výdechem zpátky. Pomaličku povol, ještě pokrčíme kolena, pohoupeme se v rámci leže na zádech. Můžeme ještě překřížit kotníky a chytnout se za špičky nohou, vždycky té opačné nohy, opačná ruka, opačnou nohu.
A ještě si můžeme dát kolíbku k tomu, abychom se zvedli. Pokud máte bolestivá záda, tak radši doporučuju jít přes bok. Tímhle tím způsobem se normálně zvednou. A jinak si můžeme promasírovat páteř. Tímhle způsobem. Až do sedu. Teď už nás čeká prostor pro vibrační cvičení, takže si dáme opět mantru OM, dáme si ji třikrát za sebou, třikrát hluboký nádech, třikrát OM. Zavři si oči, narovnej záda, propoj palec a ukazovák, polož do džnána mudry. Rozvibruj celé svoje tělo. Prohřej si ruce. Přilož si teplé dlaně okolo očí. A procejte si svoje oči pohledem směrem vzhůru. Směrem ke špičce nosu. Doprava, doleva. Prokrouži. Na jednu stranu, na druhou. Zamrkáme očima a oddálíme. Tak a dneska nás ještě čeká výzva. A protože včera jsem mluvila o tom zbavování se věcí, které už nepotřebujeme, tak vám k tomu ještě řeknu krátkou historku. Hnedka, jak jsem vám to řekla, tak až šla jsem na zahradu, tak jsem se potkala se sousedem a ten mi řekl, že si budu objednávat kontejner na zbavování se starých věcí teďka před Vánoci a jestli se k ním chceme přidat. Tak já jsem samozřejmě zajásala, řekla jsem, že jo, že určitě nějaký věci budeme mít k vyhození, ale co na tom chci ukázat, tu synchronicitu. Já miluju synchronicity, já tady vlastně jako zadám nějakou výzvu tady pro nás, pro všechny a hnedka ten den, možná pár desítek minut potom, se potkám s člověkem, který mi nabídne velký kontejner na to, abych já mohla svoje věci vyházet, takže asi mám co vyhazovat ještě pořád. Takže to mně přijde krásně, že to takhle do toho života vstupuje
když si o to řekneme. A dnešní výzva bude taková vlastně podobná tomu, co bylo včera. A napište si na papír věci, kterých máte pocit, že se ještě zbavit neumíte, ale víte jistě, že byste se jich zbavit měli. Napište si, jenom si je napište, nějak to nehodnoťte. Může to být právě nějaká ta závislost, může to být nějaké dědictví po babičce, který už prostě víte, že nikdy nepoužijete, ale protože nějaká vzpomínka, tak se toho nechcete zbavit. No, to může být vztah, nebo to může být prostě cokoliv. Nebo to můžou být přebytečné tuky v našem těle. Tak si napište věci, kterých se zbavit vlastně jakoby chcete, ale víte, že byste měli. Napište si je na papír a zatím jenom si je napište. Nic víc. Může to být jedna věc, může to být pět věcí, tak jak vám to přijde, může to být klidně i 10 věcí, ale spíš to koncentrujte fakt na ty nejdůležitější věci, ve kterých to takhle máte. Pokud na takovou věc nenarazíte, tak gratuluju, ale přesto se podívejte třeba aspoň do své historie, jestli to tak někdy bylo, že jste se něčeho nechtěli zbavit a jenom si nacítíte ten moment toho, nechce se mi, ale vím, že bych měl. Jo? A jenom pozorujte, co to ve vás dělá. Dobře, tak přeju krásný den, přeju příjemnou soustředěnou práci tady nad tím úkolem, tady nad tou výzvou. A na konci dnes si užijte meditaci a zítra ráno v 9 opět tady. Mějte se krásně. Ahoj.